Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview a dneska přijal pozvání a nakonec pozval mě český motokrosový a supermotardový nebo supermoto jezdec Aleš Cigi Cigánek. Čau. Čau, tady Cigi 210. Ještě si zapomněl fotbalový, vole, vícemistr tam u nás, vole, těch bouráků. Ne? Fotbal možná dneska taky chvíli dáme, když nevím, jestli na to někdo bude koukat. Každopádně většinou začínám nějakou otázku, kolik je ti let a co jezdíš za Kubaturu, tak tohle z toho bych vynechal, protože v té době podle mě ještě jako ani televize nebyly tady u nás, jo, když se začínal tvůj motoživot. Ale mohl bys říct divákům, jak jsi se dostal k motorce celkově, jakoby kdo tě k tomu přived a kdy to třeba bylo? Tak, že nebyla televize, nevím, hlavně bych se nespomenul, vole, kolik mi je let, vole, to je hlavně v piči, vole. Protože se to, vole, každý rok mění a mám fakt s tím problémy, ale tak nějak kolem 45 asi mi bude do piče. Tak nějak. A kdo mě přived k motorkám, tak klasika, ne? Tátové vždycky to mají, vole, za úkol asi už, vole, tady na vesmíru, vole, všichni. No, tak to asi bylo. A jste bydleli někde na vesnici, jo? Nebo něco takového, že nebo jste byli z města? Ne, ty vole, já byl vesnický, ty vole, Libochovany, ty vole, ty kráso, ty vole, úplně nejvíc, ty vole. A on tatík nějak jezdil autokros a jak seš tam od malička, čucháš tomu benzínu, tak ty vole, co můžeš asi jinýho dělat, ty vole, to, jako šachy to nebudou asi, kurva, no. A ty jsi chtěl taky jezdit určitě autokros, akorát to skončilo ještě dřív, než jsi začal. Jo, ty vole, ta historka už je umletá s Hošounem, ty vole. To mě jako hodně bavilo, no. Ale možná teď mám malýho prcka, že nastane nová éra cikánků, ale nevím, no, je to hodně peněz, kurva, no. A co motorky teda, ty jsi přišel na motorky a to už jakoby, já nevím, kdy jsi dostal, nebo kdy jsi měl svoji první motorku? Ty vole. Já jsem hrál hlavně fotbal, ne? To mě bavilo jak hovado. V Libochovanech. A děda borec největšího kalibru by mi dal úplně všechno, ale nechtěl, abych dělal něco jako táta, s motorkama, s autama, nebo něco závodil. To prostě ani hovno. A já jak jsem, vole, jak jsi malej a ty dědové a ty tátové ti chtějí, ne? To je jasný, že ti... Tak, vole, dva dny spal asi v mototechně v Ústí nad Labem. Ale fakt to není prdel, ty vole. A koupil mi Simpsona. V té době třeba sedmičku před, ty vole, 30 lety. 7000, asi moc, strašně moc peněz. A hlavně dva dny úplně promrdaný, ne? V Žigulu tam spal. A tak pohoda a já jsem ho po roce vyměnil za nějaký Majko, vole, s Pepou Válkem, ty vole, tady odnikať z Libišic. Ty vole, já myslel, že dědo mrdne, ty vole. On přišel do garáže, co to tam je? Já jsem říkal, Britney Simpson. Říkal, to já jsem, oni ti to ukradli, jo. Ty jsi to půjčil. Já jsem to vyměnil. Ty vole, já myslel, že mě zabije, ty vole. To bylo nejhorší. Po měsíci třeba jsem se na to mohl svíst a musel na mě děda koukat ze zahrady na pole, na mě koukal. A jak jsem měl rychle, tak hned hrozil, ty vole. No to bylo úplně... Všechno by mi koupil, ty vole. 50 kopaček jsem měl, ale motorku ani hovno, ty vole. A jak ti to furt zakazujou, tak tě to furt víc táhne. No a pak, jak už jsem byl nějaký velký, vole, tak už jsem se na ně trošičku... Jakoby už jsem je, vole, moc nerespektoval. No a tak pak jsem si koupil motorku nějakou sám, nějakou krosku, ale to mi bylo, ty vole, třeba 35, ty vole. Když jsi koupil první krosku? No jasně, já jsem začal, vole, 10 lety, vole. A co tě vedlo koupit si krosku? Že jsi nekoupil silničku třeba nebo něco takového? Tak, ono to bylo asi od toho táty, jak furt byl zasraný v té bugině, jakoby tou hlínou, tak mě to nějak lákalo, no. Tak ty první pionýry a takovýhle ty jepičky, víš, si dělal, byl si zasraný, byl jsem největší krosák, vole, tak jsem si koupil motokrosovou nějakou úplně jebku, ty vole, Kawasaki, ty vole, a jezdil jsem tam u nás, vole, mistrovství, vole, bezinky, vole, úplných kokotů, ty vole. Na jaký největší závod se dostal na krosce? Nebo jaký jsi absolvoval? No, asi 15krát jsem vyhrál tady ty dementy z té bezinky, tam nikdo neuměl na motorce, vole.
asi ani neumějí. A ne, pár kámošů tam bylo, ale většinou to byly kokoti, vole. A pak jsem jezdil nějaký přebory, úplně nic, ty vole. Osmej jsem byl, vole, v přeboru, vole, někde, vole, v Kříši, ty vole. To 16 spadlo, vole. No, úplně špatně, ty vole. Já jsem si myslel, že ty bezinkáři fakt to dělají dobře a že jsou to jako motokrosaři, ne? Oni viděli úplnou piču, ještě jeli úplný hovno a já tam byl největší King Kong, ty vole. A pak jsem potkal Soubustu, Krosákek Hovado, Rožce a Péťu Bartoše, viď? Tak nějak jsme se, no a ty to dělali úplně jinak, ty vole. Jsem říkal, ty krávo, to jsou frajeři, ty vole. No tady ty vole, ty nímanti, ty byly úplně, vole, tenhle to je lepší zapomenout, ty vole. No tak jsem, vole, s nima skončila a jezdil jsem, já nejdřív jezdil nějaký cross country. A pak, až jsem jezdil ten motokros, když jsem potkal tady ty borce a ty, to byli závodníci, ty vole. Tam to byly, vole, kokoti, ty vole. Tam se vůbec nedalo srovnat, ty vole. No a pak ti přišlo nějaký zranění, ne? A ty jsi se na motokros jakoby vybod? Jestli ty je to vole, tak? Největší zranění. Největší zranění bylo v Holicích. Takhle, jak je ten kopec, vole, nahoru, levá, a pak dolů, jakoby takový, pak do nějakého lesíčku. Tak tam, ty vole, jsem si utrhl vás, ty pičo. Tam, jak takhle letíš nahoru, tam byl jakoby takový odskůček, tak když se podíval doprava, tak tam byla hospoda, tak tam jsme se namrdali s barákem. Já jsem tancoval a vyvrk jsem si tak koleno, že jsem si kříženej vaz přelomil, vole, nebo vytrh, ty vole. No operace normálně, on říká, odkud to máte, já jsem říkal z Holic, z motokrosu a on, ten doktor, jo, jo, to vím, ta je v prdeli ta trať. No, to jo, vole, ale. Tak to jsem kretén obrovského kalibru, ty vole. Jak dlouho jsi zléčil s tímhle s tím? Já byl v Kladrubech třeba 3 měsíce a ty vole, to bylo hrozný, ty vole. Tam byly samý přeražená páteř, ty vole, a já jim ani nemohl říct, že tam jdu s nějakou plastikou křížovýho vazu, ty vole. Ty by mě tam snad ukamenovali, ty vole. Tam byly fakt jako, ty vole, jsem to jako hnusně nes, ty vole, z začátku, pak už mi to přišlo dobrý, protože ty bouráci, co tam byli na těch vozejkách, tak to brali tak prostě, jak to je, no. Ale ty vole, já jsem nejdřív asi měsíc říkal, že jsem tam z páteří, ty vole, že jsem něco měl a oni jak tomu rozuměli, vole, jak se ptali, já byl v prdeli, tak nakonec jsem jim to řekl, že jsem debil a vyrval jsem si vás, vole, v hospodě, ty vole. Ale jak věděli, vole, že trošičku jezdím na motorce, tak už mě brali, ale vole, moc jsem jim to nechtěl, vole, říkat, ty vole, že jsem úplnej píčus. A pak jsem měl ještě jedno zranění. To jsem si skurvil druhý koleno. To jsem měl v Ředhošti. Nějaký, vole, taky mrdakap. A byl jsem tam od středy už. Grilovačka, chlastáníčko, takovýhle věcičky. A v sobotu přišel závod a já neměl boty. Tak jsem si půjčil od Soubiče boty a on měl 11 a já mám 7. A ta špička se mi po skoku dostala, vole, pod motorku, no a úplně mi to přejebalo druhý koleno a zase vaz, ty vole, já už věděl, vole, o těch Holic, vole, jak ty vazy fungujou. Akorát to už jsem nešel do Kladrup, no, ty vole, to už jsem jak musel udělat kačky, vole. Tak to je zlatý fotbal. Jo, ty vole, ten byl dobrý, ty vole, tam se mi nic nestalo, kurva, ty vole. No ale to se, jak ses přiměl k tomu, že vlastně skončíš, nebo přestaneš jezdit motocross a začneš supermoto. Co to bylo za nápad? Mě ty kolena jako bolely a jak to asi tady, vole, moc neuměli ty doktoři ještě, tak mi furt vypadávají. Ale byli jsme jednou trénovat se Soubičem a s Barasem asi, s Rožou, někde tady v nějaký hale jsme jezdili a tam byl frajer. Lovětinský. A já na něj čumím a říkám, ty vole, to je ze světa motoru, ty vole, ten jezdí supermoto. To je borec, já ho úplně uctíval jak svině, jak jsem ho viděl. A on tam nejdřív si zapálil, kouřil a říkám, to piči, co to je, ty vole. On kouří, ty vole, je první, on, nebo druhý nějaký. Pak jsme začali jakoby závodit nebo trénovat a já jsem ho předjel, ne? Já jsem říkal, počkej, ty vole, co to je za sport, ty vole, že já ho předjedu, ty vole. No a takhle mě k tomu dostal Lovík, ty vole, on to ani neví, ty vole, ten Šulin, ty vole. Takhle, no. Je fakt, že tam je toho krosu trošičku, jakoby, no a zbytek ta senice, vole, to moc mi nejde, vole. No, co tě z toho baví, jakoby,
na tom supermotu, jako by třeba ty zatáčky na tom asfaltu to dá, nebo když se dostaneš na tu pasáž toho terénu. Ta grilovačka večer, vole, to je nejvíc asi, ty vole. Tam je asi jako všude, vole, parta čuráků a normálních borců, jakoby. Tak to mě baví jako hodně. A ty závody, ten cross je dobrý. Teď už se tam jakoby dělají i skoky. Dlouhý terén je tam a ten asfalt mě jakoby taky baví, vole. Dřív se jezdilo driftem, ne? To byla, víš, jakoby, to si jel bokem, vole, a teď to nikdo nedělá, kurva, tak jsem tam za čuráka sám, ty vole. že tam driftu, úplně to nesmíš, cigy, vole, to nezrychlíš, mi to úplně uhlený, ty vole. Já chci jít hezky pro diváky, vole, tam mě mávám, vole. A jak to pak funguje s přilnavostí třeba v tom terénu, když máš jakoby skoro slide, nebo co tam je za gumu? Jo. To se vyjede drážka třeba, nevím, 20 cm, která je úplně vygumovaná a drží to jak svině. Fakt, jako to, no, kdybych nebyl posraný, tak to normálně naklopíš, vol, to jedeš holinu. Oni jsou tam tobogány jakoby dělaný, takže jakoby pohodička, no, ten kdo to umí, tak hůl jak svině. A jak se předjíždí v tomhle sportu? Jsem koukal na pár videí, kde jako to není úplně jednodušší, mi přijde. Ty vole, jednou, já než jsem začínal, tak jsem chodil jezdit s Kejmarem se koukat. A ten předjížděl jenom v terénu a vyndavali je ven, ty vole, ty Němce, ty vole, ty pičo, ty ho tam nesnášili ani hovno, ty vole. Ten kromáň k ním přijel a vykopával je, ty vole, jak hovado. No, jakoby blbě se předjíždí, no. Ty motory dneska každý má narvaný, vole, jak hovado, takže fakt to musíš umět, a nebo, vole, mu to tam musíš nasrat, no. A co jsou za kategorie v tomhle sportu a jako jezdíš ty? Ty ve jsou jedničky, klasika u nás, S1. Pak jsou S2, to jsou menší mrdalové než jedničky. Pak jsou nějaký junioři, pičoviny. A pak je asi 13 kategorií, vole, 40+, 42+, 47,5+, vole. Ne, je asi 40 a 50, takže zatím jezdím 40, vole, plus. Takže jezdíš ve toše více, ne? Ale jako králuju jak hovado, nemaj na mě, ty vole. A ty objíždíš i jiný závody teda než tady u nás v Čechách, ty jezdíš do Německa a do Rakouska. Aha. Jak to tam je s tou konkurencí třeba, nebo oni jezdí i sem na ty závody, že se potkáváte furt? Rakušáci, ty vole, jelikož neumím ani hovno rakousky, ani hovno německy, vole, takže mě mají úplnou prdel. Znám jenom schnitzel, vole, pommes frites, vole, a bír. To je jediné, co umím, vole, a wunderbar, a to je jako to mi jako jde, ty vole. Ale jsou tam borci, já si myslím, že ty Rakušáci jsou takový jakoby kamarádštější v tom sportu. Už mě berou, protože já myslím, že každý závody jsem třeba na bedně, ty vole. Mm-hmm. Takže jako když v tom Rakousku teda, jo? V Rakousku. Němci jsou kokoti, ty to mají zavřený. Ty mají plus 40, mají zavřený, a když jsem tam teďkon jsme tam jeli s klukem závody, tak oni mi dají někam nějakým mrdalům, vole, příchozím, nebo nějak tak se to jmenuje. A no a tam jsem je vymet, vole, tam jsem byl první, vole. Ale pomálo, jakoby, vole, ten druhý jako dejchá, vole, na záda, vole. Legendární fráze Zwei Platz, jak to vzniklo a jakým výsledkem to bylo, to druhé místo, to bylo za celkový pořadí, anebo to byl nějaký jeden závod? Ne, tyhle, to... Jako chceš pravdu, vole, nebo mám, vole, krm, ale jako dál, vole. Krm i pravdu, no, jak chceš, klidně to spoj. Tak jak jsem byl, vole, v tom fotbalu, tak jsem fandil Dortmundu, takže Zwei Platz, vole, z německého Dortmundu, vole, vůbec nebyl, vole, Zwei Platz, a jednou jsem někdy vyhrál, nebo byl druhej v Německu, a tak jsme to nějak spojili, že se to rýmovalo, takhle to došlo na Zwei Platz, vole, v německém Dortmundu, vole. Ale pak jsem tam jezdil, byl jsem nějaký tady v těch mrdalech jako druhý v Německu, v těch 40+, nebo v nějakých hobíkách možná. Takže jsme úplně tak nekecali. Takže něco pravdy na tom je, protože si myslím, že hodně lidí ani neví, o co go. No a ty jsi mluvil, že jsi poznal Milana s Petrem Bartošem. A to jsi poznal teda až těch 35, jo? Nebo něco až takové jako no, ve vyšším věku. Jak jste se poznali s těma borcama? Někde na trati, jo? Ne. S Roužou jsem se potkal, vole, ve stavebninách. On tam dělal nějakýho ještěrkáře a já kokota v matesu, ale já si ho nepamatuju. A on mě prej, jo,
že jsme tam byli nějak, já jsem přivez materiál, on mě složil, vole, a vůbec jsem netušil, že je nějaký motocross. A když jsem hrál ten fotbal, tak mě to jako by moc nezajímalo, kdo to. No a pak jsem jednou, on tady kousíček, vole, má trať, jakoby za tím. No a tak jsem tam přijel, tyva, ten tam dával věci, tyva, jak hovado, já z té bezinky, tyva, jsem skočil 2 metry, ty vole, a večer jsme slavili jak svině, ne, tyva, hned fotky, ty vole, ten tam ležel, ty vole. No a ten tam dával polety jak prase, ty vole, jsem říkal, ty pičo, co to je, ty vole. No a on tady, vole, Miluš, no. No a postupně jsem tam poznával, vole, Smoliče a Bartolínyho a tady ty bouráky, no a ty vole, to byly oproti mě úplně závodníci, já jsem se na to hrál, kurva, těma bezinkářema, ty vole. A tady si na nic nehráli a letěli holinu, jak se vidě, ty vole. A stejně to jsou borci. Takže u zrodu 101 si vlastně nebyl, teda. Ty vole. To už jede jako 20 let třeba, že? Kurva, 101, vole. Jsem vymyslel já s Bartošem, vole. Bartoš ten šulin, vole, jak furt nosí tepláky, vole. Tak říkal, ty vole, cigi, mám, vole, nápad, vole, uděláme to, tepláky, vole. Já říkám, ty pičo, já jak jsem furt jezdil na ty, vole, country, estrády, vole, tak já měl zase klobouk, vole. Tak to se všechno, vole, traduje ještě do teďka, vole. No a pak tam byl Martin Vlček, vole, z Nahovno.cz. A ten to všechno platil, vole, to bylo dobrý, vole. No a pak tam byl, vole, Mikeš. Ten, vole, pičurin, vole, lítá na nějakém, vole, křídle nebo na něčem, vole. No a ten mu jednu zobnul celou kasu, vole, celý výdělek náš, vole. Promrdal to někde v Rakousku, vole, na nějakém, vole, Red Bull, vole, tam skáčou, vole, s křídlem, vole, nebo bez křídla, vole, pak si ho zapnou, nebo nějaký pičoviny. No a teď musí dělat u mě ten Mikeš, vole, protože to všechno splácí, kokot, vole. Ještě, vole, Barákovi na Hovno.cz, vole. No a když vznikaly ty videa, vlastně, to jsou taky hodně známý i na internetu, s Rožou, co jste dělali, tak čí to byly nápady a jak to fungovalo? Dělali jste si třeba, jako, já nevím, scénář, nebo jste prostě jeli z patra celý? Všechno moje, vole. Všechno moje. Takže jsi to vystříhal, no? Můj biznísek, vole. No a ty se k tomu jenom přemrdali, vole, Roža, ten, vole, něco napíše na Facebook jenom, vole, a jinak, vole, největší držáci, vole, já a Bartolíny, vole. A ještě k těm videím právě mě zajímalo, že těch videí je docela hodně, vy jste si dělali z motorek, srandu a tohleto a jak vás to jakoby napadlo třeba tohleto začít dělat? No, znudy, ne, ona to úplně sranda tak nebyla, ty vole. Oni, já jsem tam dělal to, co mě naučili ty bezinkáři, vole. A ono teď po 20 letech mi to přijde jako prdel, ty vole. Ale ona to jako prdel nebyla, ona to bylo fakt normální, vole, jakoby věci, ty vole. Já jsem třeba s tou roletou, jak ji projíždím, vole, na štort, tak já jsem fakt myslel, vole, že to v životě nemůže takhle nikdo přejet, vole. Já jsem říkal do piči, Roža, tam ti někdo nasypal 16 hromad za sebou, ty vole. Já myslím, že to jezdí, vole, no takže úplná piči, vole. Takže, vole, to nikdo nevymýšlel, to bylo ze života, vole. A to, vy s Rožou děláte videa, ještě teďka jsem viděl nějaký, že furt to vybíhá, tak jaký byl pocit třeba tady natáčet teďka, když se tady mistrovství v tom cyklu nějakým maratonu, abyste tady hledali Zitu jako na motocross, teď jste dělali upoutávku. Tak na vás koukali frajeři z ČTčka. Tak ty byli, vole, podplacený, ty museli, vole. To Baras, vole, jak to všechno topil, vole, tady těma věcičkama, vole. Tady těma, vole, ne úplně, vole, legálníma věcma, vole. Tak jako koukali, že tam byl úplně profik jak svině, ten frajer, ty úplně největšího kalibru, ale nevím, kde mu je konec, ty vole. Už se neobjevil, ty vole, to byl jako, ten to dával z patra úplně, ty vole, Libovi jak svině, ty vole. Hele, když se dostaneme ještě k motorkám, to se týká třeba nějakého servisu motorek a takhle, jak to funguje u tebe? Sedneš tady do garáže, opravíš si to na koleni, klasika, ne? Nebo no. Si pozveš borce, který to udělá za tebe? Tak ty, já jedu tu TM-ku, na ní se moc neopravuje, ne? Jakoby. To bylo teď v víkendu ve Slaninu. Ty krávo. Takže, já přijdu do garáže, rozložím si to všechno, vemu mašinu, hodím ji do vleku, odvezu ji Ivánkovi do TM-ky, vole, a ten jí, vole, někam někde opravuje, nebo jí posílá do Ameriky, vole, nebo já nevím, do Itálie někam, vole, možná, na opravu. Ale, ej, fakt neměl,
jakoby na garančku, jako pys si neopravím, to je pičovina, to asi nevím ani kde je, vole. Ale gumu si přehodím a rozetu a plynový lanku, vole. Takovou tu klasiku. Vyčistím si brýle, vole, jo. A zádový číslo taky umím, vole. Ale když je teďka ta korona, tak ono těch závodů asi tolik není, ale kolik třeba jedeš závodu takhle za tu sezónu? Ty vole, asi 14. Jakoby Rakousko, Německo, Česko, jo? Rakousko, Německo je spojený, protože vole, my jsme kokoti, vole. My bychom tam asi v tom supermuto, vole, v jedničkách by jezdili 3, ve dvojkách 7, vole. A nejvíc, vole, lidí by bylo asi tady u mě, vole, v těch starých dětkách, vole. Takže jsme se museli spojit, vole, s Rakušákama. Takže to je asi 6 závodů a 4, tak 10 třeba jsme jeli v Německu, no. Jak to funguje na těch závodech? To je jakoby na celý víkend, nebo to funguje jak český motocross třeba, že ráno kvalda, odpoledne závod? Počkej, vole, když se k tomu jako věnuješ profesionálně, jako já, tak musíš, vole, vyjet ve středu večer. Ve čtvrtek. Trénink? Ne, ve čtvrtek tam ještě nejseš, to jdeš ještě někam na wellness. V pátek tam nějak dojedeš na trať, tam nikdo není, vole, ta trať není ani připravená. Takže přijdeš tam na parkoviště, takže další grilovačka, no, v sobotu nějak to tam tahaj, tak v sobotu tréninky, večer měřák a v neděli normálně závody. Od rána, takže to je jakoby víkendová akce, že ten motocross stihnou všechno za jeden den, viď? No a tak to jsou mrdelové, ty vole. A co říkáš na český motocross, jakým to spěje směrem třeba tady u nás v Čechách? Ty vole, já myslím, že pohoda jak svině. Tam to jde nahoru, ty vole. Já tam minule byl v Holicích, ne v Holicích, vole, tam já byl v Jiníně. Ty krávo, jsem ještě nezažil, ty vole, takováhle klobása, ty vole. Krásně opečená chlebíček, ty vole, k tomu hořčičku, vole, tady si vyberte okurčičku. Ty vole, já myslím, že to jde hodně nahoru, ty vole. Tam mají dobrý stánek a hlavně den předtím večer taky bomba, no. No, to jak už, vole, mám kamely, tak už, vole, s tím moc nesouhlasí s těma večerama, vole. Takže to je dost píči, ale ty vole, perfektní, vole, zázemíčko, všechno. Tam ty, jako vole, prachy jsou, no. No, trať nevím, jak vypadá, asi stejně, vole, furt, vole. Koleje, pičoviny, vole. Ale myslím, že to jde hodně nahoru, ty vole. Jo, myslím, že ty český, jakoby, mladý pušky mají nějakou naději třeba pak i ve světě, jo. Jo, naše, jo. Naše, no. Jo, to jsou bůráci, vole. Tak chtějí hlavně za to platit, ty vole, kurva. No tak u nás to funguje, že platíš ty, když chceš, jo. Jo. Ale oni chtějí prachy, ty vole. Do piče, ty vole. 17 nebo kolik jim je, vole, 19, ty vole. Ty vole, kurva. Zeptej se, kolik Bartolini dostal v 18 letech, ty vole, peněz, ty vole. Do piče, vole, dneska chtějí, vole. Já myslím, že jsou zhejčkaný, ty vole. Namachrovaný zbytečně, ty vole. Že to drahý sport, tak ono, když si to vezmeš, tak koukej, oni něco chtějí, ale ten sport taky něco, viď, sežere. Ale hovno, vole, pro toho 17letýho voca se to není, vole, drahý sport, ne, ty vole. Ten stejně neví o kačkách ani hovno, takže, vole, focik mu to tam lepí, anebo sežerou nějaký bouráci, nějaký bouráky, který, vole, jim to tam vytopí. Ale pro toho 17letýho frajera, vole, vůbec netuší, ty vole, co stojí guma, ne, vole. Pičovina, vole. Takže myslím, že by se měli zaměřit na takovýhle věci, že by měli učit, jak to vůbec funguje, jo. To víš, než jako na motorce to už umějí. Ty vole, na motorce kurva umějí, no, ty vole. Ty vole, to umějí, no, ty vole, to umějí možná víc, ty vole, než dřív, ty vole, to. I ty motorky, kurva, jsou trošku asi lepší, ty vole, než ty cheesy, vole, co začínali, vole. Starý, vole, faltové, ty vole. To jako umějí, to klobrc dolů, ty vole. Ale trošku pokora, kurva, ne, ty vole. Prdele, teď jsem, vole, byl na tréninku, vole, ty jsi tam byl, kurva, ve Slaném, ty vole, zmrt, ty vole, mladej, ty vole, mě tam strkal, vole, blatník, ty vole, ty sráči, ty vole, ty vole, pak si slík helmu, ty vole, takový homouš mladej, ty vole, mě tam bude cvičit, ty vole, starýho vlčáka, ty vole. Ty vole, když mluvíš o starých vlčákách, tak taká kvízovka, jak myslíš, že bude ještě Peťa Bartoš jezdit a závodit český republice? Tak počkej, to vím naprosto přesně. Dokud budou motorky. Do té doby, než mu začnu, budu posílat prachy, vole. Jak přestanu, jak je konec, vole. Ne, tak ty vole, to je, vole, jak Jágr, vole, v tomto, ty vole, v hokeji, ty vole. Jágr nemá děti a manželku. Ty pičo, no, to jo, ty vole. Teď jeden,
Nějaký kámoš mi... Oh, pičovina, vole. No jasně. To asi málo takovýhlech bouráků, který, vole, tak hlavně si to vydobil jakoby sám, ne, kurva. Víš, není žádný, vole, píčus, vole, namachrovaný, vole. Nazdar, cigy, pokecáme všechno, ty vole. Ty mladý homoušové, ty vole, neumějí pozdravit, ty vole. Kurva, ten, vole, ten ví, vole, co pokora, vole, kdo mu nosí prachy, kurva, vole. Jak se má chovat, ty vole, samý trička, vole, 101 nosí, vole, víš. Na závodech, ty vole. Ten to má srovnaný v Makovici, vole. No to profík, no. No, jak já, vole. Taky, vole. Jsem profík, vole. Hele, a ještě taky na závěr. Vymyslí nějakou radu pro český motokrosaře. Jak by to měli dělat, aby ten český motokros jako šel i do světa. Počkej, myslíš jako pro jezdce? No tak celkově i pro promotéry, jezdce, tatínky. Hele. Takže pro jezdce, vole. I klidně supermotu nebo i enduro taky. Pojďte se, kurva, podívat na mě někdy. Já určuju, vole. Trendy. Jak to má být, vole. Jak mě neskoukneš, vole, jedno video, tak ti něco uteče, už sám v životě do toho nedostaneš, do toho kolotoče. Už ti to ujede ze špiče. A promotéry, vy si taky najděte mě. A trošku tam ty prašulky, vole, jako trochu promotáme, vole. To by jaký nebylo nejhorší, ty vole. Trošku otočit, ty vole. Jo, trošičku, vole, to tam vyprat, vole. Víte, jednou Klaus, vole, říkal, že nezná, vole, špinavý prachy, vole. No tak kurva, vole, když on to nezná v devadesátkách, ty vole. Tak, vole, jsou všichni prachy čistý, vole. Já zase do zákulisí supermota teda ještě pořádně nedostal, jakýho vy tam máte promotéra, jaký to je člověk. Ty vole. Počkej, ty vole, tam není promotér hlavně. No, ale býval, ne? Třeba Richard Gironi, tak ten byl promotér supermota. Ten to měl. Ten to měl. Asi s tím Davidem. Ale dneska ty vole, ten David tam něco hraje, nějakou roli, jakoby, ale jako takový promotér není ten třeba Sosnová, nebo Mýto, nebo to, tak si to dělají sami. Jo. Což je pičovina, protože nemáš komu nadávat, kurva. Víš, vždycky tam byl ten promotér, ten byl mezi tebou a tím, vole, tak se zmrdal, že něco nefunguje. No to poslal, ty vole, teď jako špatně, ty vole. Myslím, že supermotor je do prdele, vole, tam jezdíme 4 lidi, vole. To pičovina, furt vyhrávám, vole. No, může to být třeba tím, že ty motorky, vole, už jsou tak drahý, že už si novou skoro nemůžeš nikdo dovolit. Jak, vole, si nemůžeš dovolit, pojď se podívat do garáže, tam budou 3 nový, vole. Tak ty si nemají dovolit, vole, tak ať, vole, hraju fotbal tady, vole. No, tak všichni nemakají, tak jak ty, já jsem jel sem a už, ty 10 km odsaď už jsou cedule, kde bydlíš, ty. Jo, už to vidí, vole. Takže jsem do ulice a už za tebou běží pes, ty, tak jako. Tě víkal, vole. No, nevím, jako je to drahý asi jak hovado, no. Ty, vole. Nevím, ty prachy, to... Myslím, že to úplně není ono, ty vole. Co to kurva bejvávalo. Dřív taky ty motorky stály na tu dobu jako kačky, veď. Kecaj lidi, vole. Půjčíš, vole, nějakou starou vránu, vole, Bartolínemu, nebo Čepovi, nebo, vole, Kejmarovi, vole. A ten ať pojede holinu, jak prasene, vole. Lidi se vymlouvají jenom keci, vole. Mám, vole, 3 nový, vole, a co, vole. Dám tam čas, vole, že mě předjede 13-letý, vole, lofas, vole. Takže, vole, v motorkách to určitě není, vole. Dobrá, super. Já ti děkuju za příjemný pokec a doufám, že se uvidíme na nějakých závodech příští rok. Ty vole, doufám, že to kurva... No jasně, teď bude, vole, nějaký soustředěníčko, zima, klasika. Na jaře začneme, vole, začneme lítat, vole, jako draci.